ulic Prahy 5 zmizely kritizované betonové květináče. Radnice je rozdala zájemcům za odvoz. Více už o tom ale s mým dnešním hostem, místostarostou Prahy 5, Martinem Slabým z Hnutí ANO. Dobrý den. Dobrý den. Tak bylo těžké betonové truhlíky udat? Tak v začátku jsme měli takový pocit, jakože to těžké bude, ale nakonec se po nich takzvaně zaprášilo. Jsem rád, že teda byl o ně takhle velký zájem. Vlastně během hodiny byly truhlíky rozebrány. Jaké našly využití a kolik vlastně celkem bylo těch zájemců? Tak zájemců bylo hodně, ale bylo, řešilo se to tím, kdo dřív přijde, ten dřív mele. To znamená, že prostě po zavolání my jsme to nechtěli nějakým způsobem soutěžit nebo něco takového, protože to byl městská část to rozdávala. A takže prostě kdo si zavolal, tak ten je dostal. Pak vlastně skončilo to množství a už pak nebyli a lidi se ještě dotazovali, že by rádi a tohleto. Ale však to znáte, to je prostě taková ta... No bylo říct si, že radnice už předtím se je snažila udat, nicméně nikdo si je nechtěl koupit. Tak přistoupili jste tedy k tomu, že je rozdáte zdarma. My jsme je prodávali a podařilo se jich prodat 9 a pak vlastně ten zájem utichnul. Takže... Nakonec bylo rozhodnuto radou usnesením, že je to lepší se jich zbavit, aby prostě ty ulice se už konečně uvolnily. A víc třeba ulice Strakonická, která vlastně je blokovaná těma truhlíkama a cyklisti tam nemůžou mezi nimi pořádně jezdit, takže jezdí po silnici. Takže tímhle s tím, že se odstranějí, tak de facto my můžeme vytvářet i cyklostezku. Tolik tedy k betonovým truhlíkům. Nicméně zůstaly po nich stromy, které v nich byly umístěné. Ty už prozkoumali dendrologové, tak řekněte, na co přišli? Tak velká část stromů je poničených už jenom tím, jak v podstatě se trápí v těch truhlících. V zimě zima, v létě jsou přehřátý a těm stromům to vážně nedělá dobře. Takže dendrologové zjistili, že 175 stromů se může dát zpět do přírody. Ten zbytek bohužel už prostě je neperspektivní a dřív nebo později prostě zaschne. Vy jste nedávno první zasazený strom, tedy zachráněný z toho betonového truhlíku, zasadili. Kam jste ho umístili? Přesně v Praze 5 a kam plánujete případně umístit ty další stromy? Tak my jsme ho teda umístili do ulice na Václavce, ale v začátku to vypadalo, že ten strom se chytne. Ale bohužel prostě ani tenhle ten strom nepřežil zimu a už je dneska suché a bude se dávat pryč. Takže my ty stromy, které jsou vyndané z těch truhlíků, tak půjdou do parku, nikoliv do takzvaných rabátek. Rabátko to je vlastně takový ten čtverec, který je v chodníku a kolem v něm roste strom. Někdy ty rabátka už jsou dneska zarostlí nebo jsou prostě strom je pokácený a takže tím jsme zjistili, že to do toho zrobátka zrovna není vhodný. Takže půjdou všechny do parku. Mm-hmm. Dá se říci, že vlastně zasazování stromů do ulic patří do koncepce ochlazování ulic Prahy 5 a jejich ozeleňování. Můžete možná našim divákům objasnit, co dalšího zapadá do této koncepce? Tak my tuto koncepci zpracováváme od roku 2016, přelom 2016-2017 a narazili jsme na problém, tak jako na něj narazí dneska i hlavní město Praha, že ty stromy v podstatě někde se dají umístit do chodníků a někde ne. A většinou to ne znamená, že jsou tam sítě. A teď se hledají různé možnosti, jakým způsobem ty stromy do těch chodníků vsadit. Existují různé metody, dávají se tam takzvané malé bunkry, ten strom vlastně v nich může prorůstat, ale ty kořeny nenaruší ty jednotlivé sítě. Takže to je jedna z možností. Pak samozřejmě my díky této koncepci a jsme nechali zpracovat nebo zmapovat ulice, kam se ty stromy dají vysazovat, takže vlastně už dneska máme zpracovanou první část Prahy 5, kam teda ty stromy budeme moct umístěvat přímo do chodníků. Pak jsou samozřejmě místa, kde ty stromy do těch chodníků umístit skutečně nejdou. Jsou například která v Praze 5? Tak třeba je to ulice Vltavská. Tam na setkání s občané požadovali, aby prostě tato ulice, která je nejenom frekventovaná, co se týče dopravy, ale v podstatě svítí na ní do ní sluníčko,
a ta ulice se rozpálí v letních měsících úplně enormně. Takže ten požadavek byl, abychom tam ty stromy umístili. Bohužel tam to protkání těma sítěma je tak obrovské, že tam to vlastně nejde. Mm-hmm. Kolik celkem takto stromů byste rádi do konce volebního období umístili? Máte to například tak jako na velkém magistrátu Pirátská strana někde napsané v nějakém prohlášení, kolik chcete vysázet stromů do ulic nebo? Tak přesný počet, kdybych teďko řekl, tak samozřejmě mohlo by to znít populisticky. 1000 stromů, 2000 stromů, ale ono to půjde kus od kusu nebo ulice od ulice, protože někde je zaniklé stromořadí, my ho obnovíme, což znamená, nevím, 20-30 stromů. Ta ulice je dlouhá, to znamená, že my se můžeme pohybovat v řádech od, nevím, řekněme 100 stromů, ale můžeme se pohybovat až nějakým k 2000 stromů, což můžeme umístit do ulic, které nám to umožňují. Takže to přesně číslo se nedá teďko vyčíslit. Samozřejmě, čím víc se stromů tam umístí, tak tím je to lepší. Koncepce se věnuje také pramenům a studánkám. V Praze 5, tak možná můžeme přiblížit, co tam se chystá nového. Tak já jsem hrozně rád, že jsme se do toho pustili, protože studánky a prameny Praha 5 jich má, zatím se nám jich podařilo objevit 18. Jsou teda různě schovaný, pátráme v archivech, kde například jsou? Tak po velké části jsou v Cyboleckém parku, jsou tady na Petříně, v Kinské zahradě, na Hřebenkách, park Klavovka dokonce měl taky svůj park, teda svoji studánku. A takže my jsme teď udělali v podstatě takovou analýzu, kde, co a jak. Ty prameny, které jsou funkční, tak vlastně vyčistíme, okolí upravíme. A ty, které, o kterých víme, že prostě tam k něčemu došlo, proč ten pramen vlastně vyschnul, tak na to jsme požádali hydrogeologa, aby nám v podstatě ty prameny buď obnovil, nebo aby nám řekl, kde je příčina, proč ty prameny nefungujou. Lidé tak budou moci v Praze 5 si užít osvěžení v podobě studánek, nicméně Praha 5 plánuje umístění i pítek. Ano, je to tak. Prvotní nápad vzniknul z participativního rozpočtu, kdy jeden z projektů, on teda bohužel se nedá v té lokalitě zrealizovat, přišel s tím, že by se udělalo pítko na Andělu, na pěší zóně. A tím v podstatě my jsme tuto myšlenku uchopili a chystáme se teda pítka v různých částech Prahy 5 umísťovat, tak aby v podstatě lidi se mohli občerstvit a osvěžit. A pilotní pítko, bude to na tom Andělu, nebo to už je tam umístěné? No, tak pilotní pítko na Andělu nebude, tam to technicky není možné. Tam prostě je, nejenom, že jsme nad tubusem tunelu metra, ale je tam velká protkání sítěmi, takže tam pítko nelze udělat. My obnovíme pítko, který je před kostelem na náměstí 14. října. To pítko tam dneska stojí, ale nefunguje. Došlo v podzemí k nějakým nepříjemnostem, takže vykopem napravíme a spustíme první pítko. Vedení Prahy 5 chystá také proměnu kopce Vidoule, tak řekněte, jak by tady mohlo vypadat a kdy se promění? Tak kopec Vidoule, to je, já tomu říkám, že moc hezká záležitost, protože je to úžasné místo. Říká se tomu zelené plíce Prahy, protože vlastně vanoucí západní větry krásně nám vplouvají do té naší pražské kotliny a to, co tady vlastně dole u řeky dýcháme, tak díky těm větrům se nám vyfoukne. Vznikne tam sportovně relaxační areál, který v podstatě budou moct využívat, a já doufám, všichni Pražani. Mělo by to být v podstatě jakoby protiváha druhé straně, což je Ladronka, akorát s tím rozdílem, že my nechceme, aby to bylo tak to pojato, jako je Ladronka, to znamená asfaltové cesty. Ano, bude tam krátká dráha, tak aby si inlinisti mohli zajezdit, ale povětšinou by to měl být v podstatě ten oddychový areál s takovými těma venkovníma prvkama, oddychovejma, relaxačníma. A co se mi teda hrozně líbí, to je využití starých bunkrů. Takže pokud se nám podaří najít nájemce nebo vůbec zájemce o to, který by ty bunkry chtěli využít, tak z toho můžou vzniknout moc pěkný komunitní prostory pro spolky, pro neziskové organizace, tak aby na té Vidouli v podstatě ten život začal fungovat. Kdo proměnu parku navrhl a nakolik vlastně městskou část tato proměna parku vyjde? Tak my jsme zatím ve fázi studie, ale už teďko vlastně pracujeme na jednotlivých etapách toho kopce. A tuto studii zpracoval Studio Reaktor, jsou to mladí architekti, krajináři, kteří mají zkušenosti z východních Čech,
Takže v současné době vlastně Praha 5 do toho kopce, kromě toho, že se nám podařilo koupit asi 1,5 hektaru, což byla ten první 1,5 hektaru pozemků, což byla ten první kousíček obláze k tomu, že se nakonec začalo řešit celý ty výkupy, s čím nám pomáhá magistrát hlavního města Prahy. Takže městskou část výkup toho pozemku stál asi 5,5 milionu a již zpracovaná studie stála asi 2 miliony. To znamená, že městská část do toho investovala momentálně 7 milionů, ale magistrát hlavního města Prahy podstatně víc. A já mám zprávy, že v letošním roce na výkup pozemku na Vidouli by mělo jít asi 57 milionů. Říká Martin Slabý, místostarosta Prahy 5. Můj dnešní host, díky, že jste přišel. Rádo se stalo. Na viděnou.